váš pohled patří právě jim. Martina je lektorkou asi většiny našich výběrových tanečních skupin, no ale společně se svým manželem Zbyňkem, oni se nedávno vzali, já skoro ještě bych ji říkala Martina Červenková, ale už ne, už je to Martina Dejlová, tak společně u nás v taneční škole Idy Langerové vedou i kurzy pro dospělé tanečníky, pro páry, čili dámy a pány, kteří si rádi užijí rande možná trošičku jinakým způsobem, a to tak, že se třeba naučí právě trsat ča-ča-ča, nebo rumbu, nebo si zatančí anglický váls, které si pěkně k sobě přivinou. Takže komu se líbí takovéto společenské tancování, opět se neváhejte podívat na www.idalangerová.cz a podívejte se na dospělé taneční kursy, takže u nás mohou tančit děti, ale samozřejmě i dospělí. No a nyní přikročíme k dalšímu tanci a ten je opravdu krásný. Je to jeden z 5 latinskoamerických tanců, který je jediný pomalý. Je to tanec, který se jmenuje rumba.